Krásné a slunné ráno, vážení přátelé, a pojďme na nějaký přehled zpráv. On to nebude ani tak přehled zpráv, ale bude to pokračování v podstatě komentáře včerejšího projevu premiéra Petra Fialy, protože nevím jak vy, ale já teda musím říct, že jsem z toho skutečně nemohl spát. V noci jsem se budil a přemýšlel jsem nad tím, jak je tohle vůbec možné. Pročítal jsem si komentáře, přišlo mi spousty zpráv do Messengeru, do e-mailu, SMSky a tak dále, a to nejenom od vás, ale dokonce od některých představitelů ODS, poměrně vysoce postavených, a ti se shodují na tom, že horší projev v podstatě jejich předseda nemohl pronést. Takže vemte si, že i lidé, kteří jsou členy ODS, tak nesouhlasí s tím, jakým způsobem vystupuje jejich předseda. Nejhezčí komentář v uvozovkách teda má samozřejmě Markéta Pekarová Adamová, která prohlásila, že to byl nádherný státnický projev, že Petr Fiala je obrovský státník, že to teď prokázal a že nabídl nejenom, že řekl popravdě, jak ty věci jsou, ale ještě navíc nabídl řešení a vize. Já bych tomu, pardon, jenom dodal, že státníkem se nestává člověk tím, že ho někdo označí za státníka, nebo že má zkostnatělý projev, který ještě navíc mě teda přišel předtočený, ale státníkem se stáváte ve chvíli, kdy za sebou máte státnická rozhodnutí. A státnická rozhodnutí jsou taková, která jsou pro prospěch a ve jménu národa, kterého zastupuji, a to nejenom uvnitř, ale i navenek, a ta rozhodnutí nepoškozují ten národ. A u nás to tak není. To znamená, Petr Fiala a jeho vláda vesměs poškozuje zájmy České republiky, ekonomické zájmy samozřejmě, a nějakým vytyčením hranic, že řeknu, na východ se teď nebudu koukat, tak to jsme tady zažili v první polovině 90. let a velmi dobře víme, jak to dopadlo. To znamená, ekonomika a ekonomie nemají hranici. To nelze takhle určit. To si můžete určit ve chvíli, kdy žijete v totalitním státě, jako je například KLDR. Tak pak to lze určit. Ale takhle to prostě nefunguje. Ekonomika je provázaná, ekonomika je cirkulární a to, že Petr Fiala prohlásí, že jsme skončili s východem, tak neuvěřitelným způsobem poškozuje a ještě poškodí Českou republiku a jejich občany, to znamená mě i vás. Takže přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný a úspěšný den a jakmile bude nějaká důležitá zpráva, tak se vám určitě ozvu. Mějte se krásně a na viděnou.